Milí diváci, vítám vás u podcastu Hovory s ex-starosty, nebo zkráceně Hovory s ex. Sešli jsme se tady 3 starostové, zejména teda bývalí starostové města Nová Paka. Já jsem Rudolf Cogan, byl jsem starostou na začátku minulého desetiletí. Já se jmenuji Pavel Bouchner, jsem starostou teď nyní. A já se jmenuji Josef Cogan a byl jsem starostou Nové Paky 4 období. Přátelé, kolegové, vždycky na začátek podcastu je potřeba zbourat trošku diváky, takže já začnu hnedka z ostra. Co je lepší, Jičín nebo Nová Paka? Tak samozřejmě Nová Paka, to je... Tak ty věci se dá někdy problematicky porovnat. Kde je lepší samospráva? Zkusme to téma zúžit. Jak pracuje samospráva v Pace a v Jičíně? To si myslím, že jako by můžeme těžko porovnávat. My se můžeme jako vyjadřovat k tomu, že nás přímo porovnáváme jako s Jičínem. Vyjadřovat se sám k sobě je zvláštní. Jo? Jičín a my jsme samozřejmě trošku jako odlišný města, kdy my jsme o něco menší, o něco větší, ale můžeme řešit, co se dosáhlo jako v těch jednotlivých samosprávách, ale úplně jako, že bych měl hodnotit jako sám sebe vůči někomu. No dobře, tak ale já třeba určitě vidím spousta věcí v Jičíně dobrých a i zlejch a vlastně se o tom jako zas tak jako nebojím bavit, jo. Mně se teďka líbí ty nový parcely, prostě uprostřed města vzniká zcela nová čtvrť, jo. My zase máme nový kulturák, prostě není potřeba se stydět za to, že si Jičínem trošku soupeříme, průmyslová zóna v Jičíně začaly dřív, my jsme začali později, stav silnic, jo, to budou mít dálnici společnou s náma teďka, kolegové, nebojte se toho, jako. Tak jak to je, Jičín a Paka? Jak jsou ty města řízená? V Nové Pace je 21 zastupitelů, v Jičíně 21 zastupitelů, tak to je stejný. Ale velikost toho města a i ty okolní obce a všechno, já si myslím, že se nedá porovnat. Jako. No dá, právě že dá, ne, tak Jičín je větší, to víme všichni, ale... Ne, tak takhle, já myslím, že je fajn, že vlastně v tom pak že je obecně dobře. Že jak v Pace, tak v Jičíně to funguje, jako celkově a že ten život tady je poměrně kvalitní a že se tady jako žije dobře. Na druhou stranu samozřejmě můžeme porovnávat jakoby ty samosprávy. Tak samospráv mají obě dvě mají 21 zastupitelů. Pravdou je, že to, jak ta samospráva pak funguje, je daný trošku tím i, jaká je vlastně politická situace v tom městě. Někde třeba je to víc roztříštěné, jinde... V Jičíně to je roztříštěné, tak v Jičíně je koalice opozice 11-10, jo? Když to v Pace podporuje radu města 21. Tak máme samozřejmě štěstí, že za poslední ty období vlastně to vedení města bylo sjednocený a táhlo tak nějak, řekl bych, skoro za jeden pro vás. Jo. Nebyly otázky, kde bychom se úplně tříštili a nedokázali se nakonec dohodnout a vyřešit to. Dobře, takže já myslím, že vlastně, se hlasuje po jakoby stranické linii, že jo, se dá říct, jako když to u nás je to jako jak? Jak se tvoří ta vůle? No to si myslím, že je takový jakoby specifický rozdíl, ale je to i z pohledu jakoby, ta Paka je tomu netradiční, i z pohledu jako jiných měst. Jo, že v Pace se vlastně, řekněme, jako stranická ideologie úplně vymazala. V Pace vlastně se řeší priority, řeší se vlastně ty konkrétní věci, a prostě, když se stanoví ty priority, tak už se za nima jde. Je fakt, že třeba někde v některých městech se často jakoby ta politika hraje poměrně významnou roli a vstupuje úplně zbytečně do věcných problémů. My se snažíme opravdu ty problémy dopředu, nebo i ty témata dopředu prostě projednat. Ať to je ve výborech, ať to je na radě města, ať to máme prostě připravený a do toho zastupitelstva už to jde jako hotová věc, která pak vlastně tím zastupitelstvem projde daleko jednodušeji. Takže zatím je jakoby, že jo, daleko delší práce jakoby v přípravě těch podkladů, projednávání s jednotlivcema. Když to jakoby v Jičíně, oni si jakoby ty věci, ty argumenty vyměňují vlastně až na tom zastupitelstvu, že jo. Jako mnohdy bouřlivém, když to v Pace jsou ty zastupitelstva vlastně nakonec ve finále strašně nudný. No tak je to i o tom, že vlastně ty partnerské strany, které vlastně s náma jsou v tom vedení toho města, tak mají i zájem o ty problémy a opravdu chodí na ty výbory a zajímají se o ty věci, takže opravdu ty problémy anebo i ty témata se probírají opravdu hodně dopředu. No je potřeba říct, že prostě v Pace vycházíme z nějakého rozvojového plánu, který jsme schválili vlastně původně před 20 lety.
před nějakými 8 lety jsme udělali novelizaci toho strategického plánu a na tom jsme se shodli. A my podle něj postupujeme. Jsou samozřejmě vždycky otázka, jakou prioritu vlastně, co je priorita. A pro nás je důležité, že víme, jaký jsou naše priority, ale zároveň víme, že třeba když přijde něco dotace, tak vlastně ta věc předběhne třeba i tu jasnou prioritu. A to se děje. Je to mimo pořadí, protože vlastně víme, že to je efektivní, že to je pro nás výhodný, pro město a na to je obrovská shoda. Jo, v tomhle tom vlastně všichni jsme ve shodě a to pomáhá urychlovat ten rozvoj toho města. Dobrý, tak tady starosta Cogan utek z tématu Jičín Paka až ke strategickému plánu města Nová Paka. Ale ten dnešní podcast je spíš zaměřený na to, jaké je to být starostou a co to jako obnáší a vlastně i do mínusu a do plusu. A já jako starosta, pokud jde o rozvoj města, jsem byl, to jako je za odměnu. Ale pro mě vždycky nejtěžší bylo i chorobní stěžovatele. To je prostě 10 lidí, který mě vzalo 25% času a strašně starostí. Takže kolegové, chorobní stěžovatele jako téma práce starosty. Jak k tomu přistupujete, jak to vidíte? Tak je to jedna z částí, která k té práci patří a samozřejmě ty stěžovatele, já nevím, jestli všichni jsou jako chorobní. Samozřejmě jsou stěžovatele, kteří přijdou a oprávněně prostě něco požadují nebo potřebují pomoc od toho města. Pak samozřejmě pár, ale takových opravdu, já teď za ty poslední 4 roky musím říct, že bylo jenom opravdu pár takových výjimek, kdy ty lidi přijdou a opakovaně se snaží třeba si vymoct něco, co úplně není v našem plánu anebo ani v naší moci. Já jako nechci, Josef Cogan, vím, že nakládal poměrně tvrdě s chorobným stěžovatelem, nebo se mýlím, já jako doslechu vím, že jako s pár lidma jako vyběh, nebo jak to je? Ale tak bych to ani neřekl. Já v podstatě, to je ale jako spíš částečně z té natury, jo, že já vlastně se snažím říkat věci na rovinu a prostě říkat samozřejmě jako starosta musím i ne. A myslím, že jako jedna vlastně z důležitých schopností starosty je říct ne a proč. A vysvětlit to lidem. Jo? Ale samozřejmě pokud vám někdo opakuje něco 20krát a vy mu jakoby to 20krát vysvětlíte, tak to už potom není žádný prostor. Já si nemyslím, já jako vnímám ty lidi, mě zas nikdy tolik jako extra nevadili. Snažil jsem se vlastně vždycky nějak jako racionálně vysvětlit jako ty důvody, proč jsou. Vždycky je to otázka toho subjektivního pohledu, taky musíte podívat na to, jak ten člověk, jestli prostě kope jenom za sebe, nebo jestli řeší jakoby nějakou širší obecnou věc. No ale tak to je už jiný level, jo? Pak je jako druhá skupina lidí, který bych řekl, který jako choděj a jakoby svůj nějaký zájem spojují s veřejným. Oni říkají, že ta cesta je potřeba pro všechny, ale jasný, že je to hlavně pro mě. To jsou to už je trošku jiný level a to je docela racionální. Jak vnímáte tyhle jakoby bojovníky za tu svoji věc docela férovým způsobem? A tak já obecně jsem vždycky vnímal, že když někdo přijde s nějakým dobrým návrhem, tak jako člověk musí vyfiltrovat to, co je, řekněme, jako ta subjektivní složka, ale podle mě, že myslím, že v podstatě vždycky jsme přemýšleli o tom, jak ty návrhy, že i když prostě 1/10 z těch nápadů je dobrých, tak fajn. Prostě každý nápad, který se ztratí, ale to je ještě trošku jiný level. Pak jsou samozřejmě ještě lidi, kdy on je třeba z Kumburského Jezda a říká, že by se něco mělo zlepšit v centru. Jo, to je taky v pace takových 10-20 lidí, kteří takhle jakoby jsou iniciativní a něco vymýšlejí dobrýho pro celek, jo. Jo, to je ještě zase jiná skupina, jako. Těch je taky jakoby pár, jsou třeba v těch osadních výborech, který on přijde z Heřmanic a říká, že má se dělat něco v centru. Tak určitě a takových lidí si jedně prostě vážím, protože prostě takový lidi přinášejí. Ani ten starosta nebo i ten kolektiv, který je na tom městě, nevidí úplně všechno. A když prostě ty lidi, a na tom jsme třeba zavedli ty závady, nedostatky, které jsou, když ten člověk nás upozorní na nějakou věc, která opravdu je tam problém, tak nám nezbývá než za to poděkovat a snažit se to co nejrychleji nějak opravit nebo udělat. Že? Jo, a ty lidi dokážou jakoby spojit kritiku s pochvalou, že jsou takový jako většinou hodně objektivní. Když to tam ty skupiny, ty jsou jakoby většinou proti, jakoby, že jo.
Jako, když někdo přijde s konkrétní jako stížností, s konkrétní věci a přijde to řešit, A to není žádný jako problém. stížnost, to není jako stížnost, to je jako návrh, že se tam něco, a on s tím má nic společného, že by bylo Ne, dobrý, že by to dobrý pro občany. Tak to je v pohodě. jo. Nejhorší je to, když někdo prostě pomlouvá za rohem. No, jasně, jo, a no. prostě on třeba nemá, právě mu se ty argumenty vyvrátily, ale nebo taky ne, ale on byl jako někdo pomlouvá za rohem a nepřijde otevřeně neřekne. Ne? Nebo prostě jsou lidi, kteří přednáší nějaký jako nápady, ale přitom můžou přijít na zastupitelstvo, můžou to projednat na výborech, ale vlastně pro jednodušší je to dělat někde jakoby v boku. No a těch lidí by se vlastně jako strašně vážit. Ten, kdo jako je ochotný vlastně ošoupat si a přijít za tím starostou. Jo, a ono většinou se sejdou toho starosty, protože ty lidi vlastně pak ani vlastně třeba nevědí, kdo je starosta, anebo ani je jim trošku i jedno, kdo je ten starosta, ale oni jdou za tím starostou, jako cítí, že to je ten nejvyšší, který jim s tím může pomoct. Takže oni jdou za tím starostou, u toho starosty se toho pak sejde vlastně nejvíc takový tak podnětů. Ale teďka ještě jsem si vzpomněl na jednu vrstvu lidí, který jako vlastně dělají sami pro město a pro veřejnost. Vytvářejí jakoby hodnoty jako uživatelský pro nás i pro mě, jako já teďka si pamatuju Hotel Centrál hodně. Jo, že a vlastně ty tak trochu jako jedou úplně nezávislé na městě. A jak tímhle těm lidem přestupujete, co tvoří jakoby pro to veřejný blaho a vlastně tak trochu úplně mimo město? Chtějí něco po nás? Nebo jak to je? Jako, jsou tady podnikatelé významní? Tak samozřejmě ty lidi, kteří dokonce se chtěli i napřímo zapojit, tak jsme se snažili je dostat třeba do těch výborů nebo někde prostě, aby se přímo podíleli i na tom vedení a na tom rozhodování města. A pak je tam samozřejmě takových spousta, kteří vedou nějaký organizace nebo sami podnikají a to podnikání nebo i ty organizace zaměřují na tu veřejnost. Že? Takže takových lidí to je ještě víc si vážit, než prostě, jak jsme se bavili před chvílí. Prostě, jo. No, to je dar. Jo, jak se teda zmínil třeba pan Horáčka, tak to je David Horáčku to, že organizuje kulturní akce, jakoby v tom městě. Prostě takového člověka spoustu měst vůbec nemá. Jo, a to je určitě skvělý. A jak tady už padlo, my jsme hodně rádi, když se prostě, řeknu, i některý ty nezávislí lidi zapojují do výboru. Jo, i my jako Paka navždy jsme nominovali do některých výborů zcela nezávislí jako lidi, protože jsou vlastně odborníci v té věci. A pro nás je klíčový třeba i ty osadní výbory. Jo, kdy vlastně jsme zapojili, kdysi předtím, já to ještě pamatuju, jako vždycky někdo přišel a mluvil celou osadu. A tím, jak jsme zřídili ty osadní výbory, a máme jasného partnera, jako na té obci, tak to je pro nás jakoby klíčový partner, se kterým on pak jako jedná jako za tu osadu a pro nás je jako v tom významný. A to se hodně vlastně zlepšily, řeknu tyhle ty vztahy a přenos, jakoby řekněme těch informací jakoby z osad jako do jakoby řekněme centra. Tak, protože oni tu problematiku na té osadě znají nejlíp, že jo? Takže oni tam žijou s těma lidma. Ale ještě bych u těch lidí, jak to jsme mluvili o těch samostatně konajících, oni ve určitých okolností se dokážou jako i s tím městem bojovat, ne? Jako, ale já jsem to vždycky jako respektoval, že prostě když byla někde třeba já vím, dotace na tu stejnou aktivitu a mohlo žádat město, mohli žádat oni, tak mě to jako trošku štvalo, ale nikdy jako bych se nesnažil to zaříznout, aby to nedostali ani oni. Prostě jsem to jako, jo, nechat je žít, i když jakoby trošku oberou město, jo, jako, nebo vytvoří problémy v tom městě, ale ve finále pro ten celek jakoby je to výnosný. No tak jako určitě, já beru, že jakákoliv iniciativa a aktivita pomáhá. Jo, nakonec jako v PACE vzniká, Paka vlastně podporuje poměrně hodně, jo, třeba neformální sportovní aktivity. Nebo jako neformální kulturní akce. Jo, jakoby, na město nezávislé vlastně. No, je potřeba si uvědomit, že v PACE třeba ty výbory zastupitelstva jsou poměrně nezávislí. Oni vlastně mají vlastní finanční prostředky, které rozhodují poměrně dost svobodně, jako v rámci toho jednání. Takže to jakoby, ty pomoci, které dávají, třeba na tyhle jakoby menší jako kulturní sportovní akce, jsou hrozně významný v tom, že pomáhají právě těm aktivním lidem ty věci posouvat. Já bych se ještě možná zeptal, jako trošku by třeba nejnižší starosta vysvětlil, jak ty osadní výbory jako vlastně z čeho jsou složený, jako, a jak se scházejí, co dělají, jako, jestli jsou ty lidi placený. Starosta je placený, to je jako... Starosta města. Starosta města je dobře placený, to se shodneme. Jako. Máme vlastně 11 osadních výborů kolem Nové Paky,
jsou to vlastně buď bývalé čtvrtí nebo samostatné obce. Největší jsou Heřmanice, že jo, z těch. Vrchovina je velká, nejmenší pustá Proseč. Vrchovina, Heřmanice jsou největší. A ty Osadní výbory jsou jako kolika členy, jak se tam ty lidi dostávají? To Osadní výbory jsou trojčlenný a volej se vlastně, když se volí do zastupitelstva, tak se volejí tyto Osadní výbory. Takže jste zase letos budou volit teďka na Takže se zase budou volit. Vlastně na každý ten osadní výbor vznikne nějaká kandidátka a tam vlastně ty lidi volej a podle počtu hlasů. A jaký má slovo ten, řekněme, starosta Heřmanic nebo starosta Kumburského Újezda? Ve srovnání se starostou Nové Paky. Tak je to samozřejmě... Scházíte se spolu? Scházíme se, je to pomocný článek vlastně nejenom k jednání. Kritizujete se navzájem, nebo? A tak samozřejmě, ale to k tomu asi patří, to je vlastně věc té diskuze, ale hlavně je to jednak oni můžou vyvinout nějaký tlak a ty připomínky mít na nás, ale my to se sami i na ně. A navíc, když potřebujeme tam řešit nějaký prodej pozemků nebo cokoliv, tak my se na ně obracíme a oni nám vlastně buď to i doporučejí, nedoporučejí a my většinou se snažíme řídit těm jejich doporučením nebo nedoporučením. No, v drtivé většině, co já pamatuju za těch skoro 24 let, tak vlastně ty osady, pokud vlastně dají nějaké doporučení, tak to město se to snaží respektovat. A jo, je to pro nás opravdu významný partner a musím říct, že někteří ty starostové taky to úplně jednoduchý, protože prožívají to, co tady třeba Pavel teďka velkým, nebo my jsme prožívali, tak oni používají trošku malým, protože ty lidi vysvětlujou jako ty věci, proč je to jako důležitý a oni vlastně stojí na tom vysvětlovat, proč to nejde, že jo, taky, jako my, že jo, že prostě všechno nejde, že musí být nějaký něco dřív a něco potom. A i ta osada asi, ten její rozvoj probíhá v nějakých krocích, ne? Jsou to lidi vlastně, kteří tam žijou s těma ostatními obyvatelema. Mají důvěru, vlastně jsou zvolený. Mají tu jejich důvěru, mají tu funkci neplacenou, takže vlastně, takže je to takový trošičku danajský dar, ale na druhou stranu díky tomu, že opravdu ty osadní výbory fungujou nebo jsou zvolený, tak ta komunikace je prostě daleko blížší a daleko jednodušší. Protože v jiných městech jsou ty osadní výbory jmenovaný radou města, jo, nebo zastupitelstvem, že jo, většinou. Tam mají v Hradci, já vím, že tady jsou osadní komise, že jsou jmenovaný radou, že jo. No, a to není ten mandát. Hodně omezený pravomoci, že třeba nemají ani možnost, jako, že mají jako vlastní peníze, jo, což u nás jakoby vlastně jako funguje, že i ty osady můžou rozhodovat jako relativně například, což je jako dost ojedinělý, jako bylo za mnou několik starostů, který vlastně ten jako model u nás jakoby zkoumali a musím říct, že pokud si vzpomeneme před těmi 20 lety, jak ty osady byly v tom kolem roku 2000 mrtví, tak vlastně za těch jakoby 20 let fakt ožili. Jo, je to často jako na konkrétních jako lidech, kteří to tam prostě dávají dokupy. Často to jsou osady spolu s hasičema, ale vlastně ty osady prostě jako žijou a to je jenom dobře. Jo, že ty lidi to tam jako dává dokupy a že pořádají společné akce a že prostě fungují. Taky my jsme se snažíme, aby ty peníze, ten budget, který vlastně má ta osada, jakoby ty svoje peníze, který říkáme, tak aby oni hlavně použili na takový ty kulturní, společenský, sportovní, na tyhle ty akce, kde opravdu, aby ta osada žila. Jo. Pak ty investiční akce se snažíme spíš dělat, máme tam, jak říkáme, takovýho medvěda, jako společnou kasu a ty investiční akce se snažíme dělat z těch ostatních peněz. Ale ty peníze, které jsou přiděleny pro tu osadu, mají vyložené na svoje rozhodování a můžou si říct, co si za to pořádá. Já dám možná takovou teďka jako drsnou otázku, určitě dozodpovíte, která osada se jako je nejlepší, nebo se vám nejvíc líbí. Takhle pro mě je srdeční, samozřejmě třeba, abych začal na férovku jako Vrchovina, protože tam odtud pocházím, ale hodně kamarádi z Heřmanicí, protože zase jsem dlouho bydlel, ale teďka se mi hodně líbí Přibyslav. Ale nechci vás jako nutit, já si jsem ten bát, něco říct. Jako. Já si myslím, že teď ty osady opravdu se všechny snaží, aby tam pro tu svoji osadu udělali jakoby co nejvíc. Ono to taky po každý nejde všechno, protože opravdu, ale opravdu ty osadní výbory. A to třeba takhle, někde jsou osadní výbory, které tam jsou už několik volebních období pořád stejný. A někde se to třeba každý volební období mění, ale pořád jakoby ať ty noví, nebo i ty jakoby služebně starší, všichni se snaží, aby pro tu osadu tak nějak to vytahali, co prostě jde nejvíc a nějak to zlepšit. Josef Čokat nebydlí na hranici Vlkova a Kumburského Újezda? Jo, já jsem v Kumburském Újezdě teďka. Ale takhle já si myslím, že prostě je super, jak se prostě dokáže nastartovat. Jo? Je fakt, že ty naše největší osady, jo? Vrchovina a Heřmanice, to, kdyby jsme porovnali bývalý okres Jičín, tak oni byste, já nevím,
80 obcí, kolik měl, by byly na úrovni 25, 27 jako velikosti, jo? Že to jsou jako poměrně opravdu velký obce, jakoby, jo, když ho porovnám celku. A já jsem třeba rád, že se tady podařilo prostě dosáhnout toho, že mají prostě svůj, jak bych to řekl, malý kulturní dům, jo, společenský místnosti, kde můžou jednat svoje hřiště a že dokážou vlastně opravdu se existuje centrum ty obce vlastně, každý. Ale i jinde, jako je to vlastně ten náš cíl, jakoby, jako konečně, aby tam měli všude hřiště, aby tam měli kde se scházet a aby měli jakoby i jak hřiště třeba sportovní, tak dětské. Tak. A musím ještě říct, že teda ve spoustě těch obcí je ten osadní výbor prolnutý vlastně s hasičema, jako s dobrovolnýma hasičema a že vlastně opravdu třeba i ty členové toho osadního výboru a těch hasičů tam jsou stejný. A vlastně ten život ještě je jakoby bohatší, protože vlastně o ty hasiče, o tu činnost je to prostě rozšířený. Jako. A pojďme teďka dobře ještě k osadnímu výboru, jako centrálnímu osadnímu výboru města Nová Paka, že prostě 21 zastupitelů teďka podle mě skoro prakticky, ona nevím, jestli, hodně jich je prostě z Nový Paky, že prostě ty osady přece to zastupitelstvu tak zastoupený jsou. Co těch 21 členů zastupitelstva, jaký to je pro starostu? Já jsem jakoby pracoval ještě v době, kdy byla vlastně koalice, jenom nás bylo 11 nebo 12, takže ta koalice jako byla velice jako těsná, takže všichni museli chodit, všichni museli makat. Když to teďka to je jako asi lehčí pro starostu. Tak mluvili jsme o tom a říkal jsem to vlastně díky tomu, že opravdu teď, že se táhne tak nějak jako za jeden pro vás a všechny ty věci se dopředu projednávají a všichni si to prostě jako k tomu můžou říct a odsouhlasí si to, tak pak opravdu to jednání a ty zastupitelstva. No ne, jestli se třeba denně, jak často se bavíš s to je záleží jak s kým, prostě, co řešíme, no. Ale většinou se snažím chodit na všechny výbory, nebo prostě tak, jak to jde a ty věci se tam probírají a prostě tohle je hrozná výhoda. Jakoby. A já taky teď ty 4 roky poslední bych řekl, že o to jsem to měl daleko jednodušší. A Josef Cogan zase jako je takový jako akční sám, že sám ví, co je dobře, nebo se ne, radí. tak ono se to zdá, že to je jakoby jednoduchý, jo, ale prostě nastavit ty priority, jako třeba v rámci toho jakoby rozvojového plánu, to, co chcem, jako nebylo jednoduchý. A jo, jak říct, to, že jak jsme se třeba pustili teďka do těch investičních akcí. Jo, ale ten strategický plán nebo rozvojový plán je jako dogma, je to Bible, nebo nebo těch 21 to může změnit. Ty věci, které jsou to rozvojovým plánu, chceme udělat. Chceme udělat jako v nějakým horizontu časovým. A na kolik let je plánovaný? Nebo kolik? Tak my vlastně hledíme furt jako tak trošku 10 let dopředu. A kdy začal ten plán? Plán začal v roce 2006. A na 10 let nebo na 20? V podstatě jako ta dimenze je 20letá, s tím, že jako po 10 letech jsme dělali aktualizaci, nebo spíš po 12 letech byla ta aktualizace a vlastně v podstatě jako na něj jako pořád navazujeme. Některé věci přibudou. A kam koukáte, jak daleko? Pořád je to plán, jo. Koukáme zhruba jako na 10 let dopředu, s tím, že tam je takový vlastně jako cílový stav, že se dostaneme tak trošku k té kvalitě toho bavorského městečka. Jakýho? Bavorskýho. Takový bavorský je taky ještě rozdíl, že jestli to je Pfalz nebo... Jo, tak jako části Bavorska. Ale možná já se zrovna zeptám, o jakém horizontu uvažujete, jak daleko koukáte, že Paka bude, přemýšlíte o tom, jak bude Paka vypadat za 100 let, za 200 let? Nebo přemýšlíte jako, že vám stačí jenom perspektiva 10 let? Kam koukáte? Já teda rovnou koukám, abych to řekl, já koukám jakoby na konec života svých dětí. A dál už nekoukám. Prostě koukám, dobře, jak Richard teďka 9, tak koukám 70 let daleko. Jak ta Paka bude za 70 let? Jak vy koukáte daleko při tom uvažování? No, to koukáš docela daleko. Já možná i díky tomu, že vlastně já jsem vždycky měl spíš na starosti už tu realizaci těch akcí a já jsem nebyl takový ten vizionář, který to připravuje, to jste byli vy dva, takže já spíš se snažím jakoby řešit ty současné věci a koukat, já nevím, ne, to ne, ale já to fakt třeba i to, jak mám rozepsané věci, tak já to mám třeba na 3 roky dopředu, abych věděl ty věci, které se chystají, nebo už běžejí, anebo jsou ještě v přípravě, ale to opravdu to, co bude třeba za 50 let, si úplně teda nejsem schopný snad ani jakoby odhadnout jakoby, co to. Ne. Jo, takhle, tam taková moje jako základní linka je jako 10 až 20 jako let, ale vlastně v některých věcech jakoby, jo, sledujeme třeba 50 let, jo, i víc. Jo, zrovna třeba případ nyní rekonstrukce kláštera,
Jasně, Jo? no. To je prostě třeba věc, kdy prostě máš ten horizont 100 let. Jo? Když si říkáme, že ten objekt vlastně od roku někde 1780, kdy byl zrušený, ten klášter Josefem II., tak vlastně chátrá. A my teďka vlastně tak jako vnímáme v té... Jestli chátrá už od toho roku od 300 let, jestli chátrá, no. V té vizi ho teďka vnímáme, že ho zachráníme na 100 let dopředu. No. Ale na druhou stranu si musíme přiznat, že před 10 letama se nám ani nezdálo, že budeme takhle opravovat ten klášter a že nás to bude stát takový peníze. To prostě jako před těma 10 rokama, že jo. To jo, ale už jsme se na to vrhli, Jo. tak jsme si řekli, jaký to využití má být, jako v podstatě do budoucna. Jo, ale samozřejmě se to jako změnit jako by může. Tady bylo prostě, říkám, jak se stalo, je vlastně hrozně důležitý, že tady je poměrně jako vysoká schoda a není to tak úplně jednoduchý, ty debaty, protože vlastně co upřednostnit, my když prostě jako dáme nějakou prioritu, jako teďka se jich jede hodně těch priorit, jo, protože vlastně teď byly vlastně ta šance získat ty peníze na dotace z Evropské unie. A to je jednou za nějaký čas. A často vlastně ty peníze, pokud nejednáte okamžitě, tak zmizej. Třeba ten případ, co jsem tady řekl, klášter, realita byla taková, že výzva na ty kulturní památky, na představu třeba na muzea, na další, byla prostě jako vyhlášena na nějaký den, byl to čtvrtek. My jsme to podali ten čtvrtek, otevřeli to ve 2, my jsme to podali v 2:30 a v pátek byl celá alokace vyčerpaná. Jo, takže... A tak to byl i autobusák, ne? Když jsme neměli ani ten projekt, najednou jsme se dozvěděli, že by mohly být tyhle stity, tak jsme honem udělal projekt a to a povedlo Věděli jsme, že bude druhá výzva a do té jako druhé výzvy to je možná trošku rozdíl s tím Míčinem, jak jsi tady jakoby předtím zmiňoval. Jo, třeba ten autobusák vlastně jsme plánoval stejný čas. Jakoby jo, oni měli vlastně rozpracovaný my jsme nakonec do toho jako úplně tvrdácky zařízli. To zastupitelstvo se sjednotilo. Jo, řekli jsme si, dokonce ještě byl ale i čas na tu anketu. Jo? Já jako třeba považuji, ty jsi říkal, jakým způsobem přenášíme třeba v těch kosadách, jsme řekli, ale pro mě třeba jako ty ankety, jako města, jsou jakoby extrémně důležitý, jako pro tu činnost. Jo? A nejde o to mít nějakou anketu někde na internetu, kde se účastní prostě 50-100 lidí. A který míra na internetu je. A který vlastně jako jdou za svojí věcí. Jo? Ale prostě klíčový je mít plošný ankety, kde vlastně to má sílu v podstatě referenda. A takhle rozhodli lidi některé vlastně důležité věci, vlastně i ten autobusák, i jestli se bude stavět bazén. Jo? To prostě pro nás byly jako svým způsobem, to jejich rozhodnutí bylo pro nás jako závazný, když jsme museli rozhodnutí, jestli bude dřív MKS nebo náměstí. To se odhlasovalo občanama. Jo, kdyby tenkrát vyhrál. Já jsem hlasoval, ale zdržel jsem se. Ale kdyby vyhrál náměstí, tak už dneska bylo náměstí. A MKS by byla dál ta ruina, že jo? Jako, kdyby jsme to... A oboje se ufinancovali. Nebo kolik odhadujete na to náměstí? Jako třeba dneska. Ale v náměstí jsme v situaci, že máme hotový, jak ho chceme vypadat. Teď řešíme projektovou dokumentaci, chceme ji mít jako připravenou, hotovou, tak, aby jsme do toho mohli kdykoliv vstoupit. Jako těch odhad cen se dá pohybovat někde 80-90 miliony. Realizace. Jako realizace. Jako reálně. Teď prostě i to příští období, pokud nebude dotace, tak příští období jako není reálný, že bychom náměstí dělali. Takže po roce 2030. Tak 31, 32. Že by se mohlo kousnout náměstí. No, pro mě je klíčový, že víme, jak to uděláme. Že to náměstí se částečně sklidní, že se udělá prostě pěkný. Teď jsme ještě využili díky změně zákona, že tam chceme sdílené plochy. Jo, to znamená, že chceme, aby vlastně byla, řeknu, docela blízká třeba Komenské ulici, tak jak jsou malí obrubníky, a aby vlastně ty lidi to měli co nejvíc bezbariérový a aby to bylo celý jako fungovalo. Ale říkám, teď na to ní. Ale ono jako i to MKS, jo, dobře, rozhodli jsme to, podařilo se sehnat 55 milionů, jako dotace, ale prostě nějakých 130 jako se musí dofinancovat. To jsou obrovské peníze. To se dofinancovalo, ne? Nebo... Jo, ještě pořád běží. Co běží? To MKS. Jako ještě placení. Placení. No. A kolik je zaplaceno a kolik ještě chybí zaplatit? Já si myslím, že nejsme možná ještě ani v polovině, protože pak nejdražší je to vybavení. 200, jo. Konečná cena je 200. Jo. A ta dotace přijde až po konci, jo? A byla někdy jaká větší akce v historii Nový Paky, než tenhle MKS? Není to jako... No, je větší akce vlastně i ten klášter. Jo, klášter, no. Je větší akce i domov pro seniory. Domov pro seniory, no. Jako, jasně, ale ne jako etapa.
To je... No, Jo, to je 200 milionů, domov, jo, vlastně. to je jedna etapa. To je stejný vlastně, jo. A už To bylo předtím jsme měli jednu 100, etapu za 114. No, jasně, jo, no, takže no. ten domov prostě je celkově už 300 Jo, vlastně. jasně. Jako To jsou obrovský pálky, progresivní. tyjo, jakože to jsou strašný čísla, no. Ale tady zase je dobrý říct, že opravdu, kdyby třeba jsme neměli připravený projekty na to MKS nebo na ten domov seniorů, tak jsme ho neudělali, protože tam opravdu musíš mít připravený projekt, jak se říká, v šuplíku a v tu chvíli, kdy prostě ta dotace se objeví a oni jsou vypsaný většinou třeba jenom na půl roku nebo něco takového, tak to prostě musíš podat, protože jinak nemá šanci. Z domova seniorů to bylo vlastně jak ta první dotace, která se zvládla už někde před 20 lety, tak tahle ta druhá část byla vlastně jako situace, kdy my jsme s tou přístavbou i v rámci jako kraje patřili mezi ty poslední. Jo, který vlastně... To ještě zvládli. No ne, až z komunitního jakoby, plánu rozvojového, z komunitního plánu ORP Nová Baka zešla jakoby, potřeba ještě zvýšit kapacitu domova pro seniory s výhledem na nějakých 20 let. A my jako zastupitelstvo jsme začali okamžitě reagovat a vlastně v té chvíli se řeklo, dobře, tady máme ten prostor, který byl i vyčetovaný částečně na buď dům s pečovatelskou službou. Jednu dobu se řešilo, jestli by tam nebylo LDNK. A tohle to vlastně nakonec rozhodlo o tom, že je potřeba jako navýšit kapacitu. A tenkrát musím říct, že za zastupitelstvo semklo. Udělalo se poměrně rychle vlastně taková architektonická malá soutěž. Z těch zešel jakoby vítězný návrh a zastupitelstvo rozhodlo, že prostě investuje do projektu bez ohledu na to, jestli to vyjde nebo nevyjde. Tohle je prostě unikátní záležitost, jakoby v PACE, kdy vlastně zastupitelstvo se nebojí městě by ještě dali trestní stíhání, když by to neklaplo. No, nebojí se riskovat. Je to riziko, že se vyhodili 3 miliony za projekt, takže to je strašný průšvih a kdo to zaplatí 3 miliony. Když to u nás jsme se toho prostě nebáli. A hlavně bylo super, že se to dobře vydohadovalo i s krajem, že jo? No jasně, no, takhle. První bylo, že když jsme měli náměstka. My jsme získali nejdřív dotaci 47 milionů od státu. Jo, když jsme se vlastně dokázali v tom. A pak s krajem jsme vyjednávali samozřejmě s tím, že to slouží nejen pro Novou Baku, ale pro Novou Packo. A kraj se k tomu postavil férově. Jako to je fajn. A vlastně... To byla taková iniciativa, že se tenkrát prostě podporovali v té době. No. Teď už to opadlo. No to je docela smutný, že teďka jsem se dozvěděl, že teďka ta nová vláda vlastně, ačkoliv vychází, že tyhle ty místa v domovech pro seniory budou strašně potřebný, tak vlastně jakoby, tak trošku zasekla. Oni jako staví pro své zaměstnance byty, no. Jako je priorita, no. Ale přátelé, já jsem jako rožené, no. úplně nechtěl zabřednout takového detailu, já jsem chtěl udržet tu diskuzi. A vymyslel jsem teďka další jako otázku, kterou já tady Paula hlavně dostanu. Co si nejvyššího starostu, jak si představujete město Nová Paka v den své smrti? Aby jsme se trošku zase dostali. Tam je dobrý, že nevím, kdy umřu, že jo? No jasně, tak nějaký jako plán máš, ne? Jako, že nebudeš smrtelný, ne? Ne, tak jasný, ale tak samozřejmě... Co by se ti líbilo, kdyby se do té doby ještě jako dotáhlo trošku? Tak já teď opravdu ten cíl, jaký mám já, tak je dodělat teď ty akce, které jednak jsou rozjetý a které jsou připravený, protože opravdu to jsou docela velký a pěkný akce, které to město by měli změnit, ať teda opravdu jsme u toho MKS, ať je to ten klášter, ať je to náměstí, o kterým tady mluvil Pepa, takže já třeba, když se povede tohle a začnou se spravovat silnice, chodníky, což jsou takový jakoby drobnější, ale potřebné věci, protože to jsou věci, které nám stárnou a to, tak já relativně budu spokojený. Drobné družbářské práce. Já bych neřekl, kdy umřu, ale kdy půjdu do důchodu. A tak jako... Josef Cugan, co myslí? Jako, kdy umře, co bude face? Ne, já musím říct teda to, co tady řekl Pavel, jo, jako, že možná si teďka úplně neuvědomujeme všichni, jak moc, jak bych to řekl, jedeme v tomhle období. Jo, to prostě tahle tak jako 5 let, který bude končit v tom příštím roce a ty investice jako přes 1 miliardu, to si myslím jako za tu dobu, že už nebude moc opakovatelný. Jo, protože jsme jako získali dotace, které jsou možný. Jo, protože už takže umření se stane do smrti? Ne, jako stane se. Jo, ale já když jenom říkám v tom, prostě třeba některé ty samosprávy jakoby před těma problémama budou stát, jo, jako typuje větší jezděcká kolej. A nebo prostě divadlo. A to jsou stovky milionů, které jako do toho půjdou a my jsme už se dostali. Jo, vidím tady poměrně jako pořád jako problémy, že bych rád, aby jsme, jak bych řekl, aby se nám podařilo mít více ploch pro bydlení.
Jo, to vidím jako klíčový třeba do těch dalších jakoby let. A samozřejmě i to náměstí, kdy jsme chtěli jako v podstatě dotáhnout. A pak to už jako bude směřovat takovým těm permanentním jako opravám. Jo, jak jsem říkal, že bychom se chtěli dostat do té úrovně kvality nějakého bavorského městečka, tak vlastně v určitých chvíli to přejde do nějakých hranice. Můžou vzniknout jako nový velký projekty, jakoby, řeknu třeba v oblasti jako průmyslu, jako přitáhnout jako další lidi, to bylo fajn, ale musíme zase jako trošku jako stát jako reálně nohama na zemi. Jo? Takže já si osobně myslím, že to, co je teďka jakoby rozjetý, to, co máme v tom dalším desetiletým horizontu, tak to budou jako věci, které se stihnou do té smrti. Tak, já abych vůbec, nebo abych to tak nějak řekl, co to, už asi se nebude opakovat, aby nám jeli 3 velké stavby, 200 milionový v jeden čas, kdy nám jeli opravdu 200 milionů akce v jednu chvíli, dobře, obchod jsme neplatí, ale jela taky, do toho jela Lomnická ulice, do toho jeli přístavby školek a všechno opravdu to běželo v jeden čas, jo, což prostě i pro ty naše investičáky byl ukrutný záhul. Já jsem teda od vás čekal jako takovou, moje odpověď je, že já bych strašně jako chtěl, aby to město naše bylo jakoby pro děti a pro mladý. Jo, ono to jakoby, to pro mě, já když přijdu do nějakého města jako na kole, tak vždycky jako vnímám, vlastně, jestli tam jsou jako něco, a jestli tam to děti jsou a jestli tam ty mladí pohybou. A mně se strašně líbí, jak tady narůstá počet středních škol, jo, že v Pace teďka další střední škola a ještě vypadá úplně totálně high-tech. A ještě to SKS uvažuje, že udělá Univerzitu Vlkov, že tam bude kampus. To prostě, to kdyby se stalo, tak tak já můžu zemřít, jako no. Protože to, jako kdyby byla vysoká škola v Nový Pace, tohle já vnímám jako, ale já vás nekritizuju. To je můj pohled. A samozřejmě já chci, aby do Paky přijela jako dálnice, že jo. Jo, jako ještě, aby bylo z těch Ulibic, aby byl ještě exit a končil nahoře na Babáku, jako no. Ale to jako... A tak já si myslím, že super bude, když ta R35 se konečně dostaví. Je škoda, že teda vlastně se takhle zdržela jako dlouhodobě a podle mě jako za nás je důležité, aby se rozsek i konečně ta záležitost mezi Turnovem a jako Jičínem, protože prostě samozřejmě nebo dálnice D35 je příležitost jako k dalším možným rozvojem. My jsme samozřejmě poměrně dost omezeni jako na druhou stranu to naší krajinou. Jo, to jakoby řeknu, že nemáme jsme prostě jako u nás trošku díra, no, prostě, no. My jsme dělíku, no, orientovaný na sever, no. My jsme jako... museli bojovat, prostě. Ale my jsme právě strašně jako v tom boji jako dobrý, jo. Jako. Jo, ale tak samozřejmě, ale i ty plochy, když už to teď vidíš, jako ty plochy rozvojový, jako už nám jako i tak trošku docházejí, jo, protože máme samozřejmě připravený, ale bude, že, možnost, no, jako prostě... rozrůst se. Přátelé, už máme čas. Poslední otázku, přeci se scházíme tématem, jaký je to být starostou. Tak mě ještě teďka na závěr řekněte, je to jako čest, je to služba, je to práce, cítíš se jako král nebo jako poslední jakoby podkoní na tom městě, líbí se ti to, nebo je to jako už, chtěl jsi být na konci ty funkce, jaký to je být starostou Nový Paky? Tak samozřejmě pro mě to byla jakoby velká čest. A i to vlastně, že teda ty lidi volili tak, jak volili a že jsme jako i jak sdružení, tak i já, jako, že jsem dostal tolik jakoby hlasů. Jsi možná měl nejvíc kružku, ne? To je opravdu takový závazek i, že člověk do té funkce jde s takovou nějakou pokorou a se snahou prostě dělat tak nejlíp, jak to cítí prostě, jo, Takže to je jako dobrý pocit, nebo je to náročný? Tak samozřejmě náročný to je, jak nechci říct časově, tak i psychicky. Prostě ta funkce opravdu obnáší spoustu věcí a bylo to i pro mě takový trošku náročný, protože bylo to spousta věcí, s kterými jsem se třeba předtím ani v tom svém životě jakoby nesetkal, i když měl jsem výhodu, protože jsem předtím vlastně 1,5 volebního období byl, nebo 2,5 vlastně volebního období byl místostarosta, takže o to jsem to měl jednodušší, ale stejně porovnat funkci starosty a místostarosty je to prostě, jak se říká v každé hře, je to úplně jiný level. No. Josef Cogan. Tak pro mě to bylo tenkrát jako hlavně překvapivý. 2002, jakože 29 let. 29 letech se stát starostou. Na druhou stranu, tenkrát jsme prostě kandidovali, protože jsme chtěli, aby prostě město mělo budoucnost. V té době bylo to takové město bez vize, bez nějaký naděje.
My jsme vlastně studovali různě na univerzitách a chtěli jsme tady v té pace žít. A vlastně já jsem nikdy neuvažoval, že bych žil někde jinde a pro mě vlastně, já jsem tenkrát měl na sebou napsaný odpovědnosti se stavíme čelem, jo. Takže já jsem ani nepočítal s tím, že vůbec bych vstoupil jako do toho starostování, ale tenkrát se tak nějak proběhlo, že buď to zůstane stejný, anebo se starostou já a i s tímhle. Takže pro mě jako to je vlastně celý život vlastně odpovědnost, jo. No ale dobře, ale jako to nebyla ta otázka. Otázka byla, jak to cítíš, jestli to cítíš jako čest, nebo jestli to bereš jako práci jako každou jinou, jo, jako nebo jako jestli si to prostě odpíchneš 8 a jdeš domů, jako Ne, tak tohle prostě není jako standardní práce. Děláš práci v životě něco lepšího? Třeba je lepší být otec nebo starosta? Ne, tak právě, jako, manžel nebo starosta? Práce třeba právníka a advokáta je proti tomu jako výrazně nudná. Jo, to bych jako, řekl. Jako starostování je opravdu jakoby, jak se říká, od Aše k Tatrám. A pro mě jakoby, říkám, jo, určitě byla čest, jako stát se jako starostou, ale v tom ta odpovědnost, jo, aby člověk vlastně jako neselhal. Jo, ono vlastně ta odpovědnost je při každém rozhodnutí. My vlastně rozhodujeme velmi často. No, jaká odpovědnost, jakoby trestní, nebo jako vůči lidem, nebo vůči zastupitelstvu, jako koho se bojíš? Ne, nejde, že člověk by se bál. Jenom jako vnitřně vnímá. Bojíš se sám sebe, nebo svít? Teď oprestiš? Jako sám před sebou? Často musíš rozhodovat prostě jenom ze špatných řešení. No dobře. A ty musíš brát. Ne, takže ale tomu stejně nikdo nerozumí. Ty rozhodneš úplně sám. Je to odpovědnost vůči tomu městu. Je to vůči těm lidem. Nikdo mojí kancelář už to nechápe, vlastně, že jak těžký to bylo dilema. Ne, je to odpovědnost vůči těm lidem, kteří ti dali důvěru. Prostě ty dostal důvěru. Vůči těm 9 000 lidem. Oni vlastně řekli, ty seš ten správce toho města. Jo, já jsem se vždycky vnímal prostě jako jenom první mezi rovnými, jako zastupiteli. A oni nás pověřili, ať jako spravujeme to město. A je to možná jak v těch postřižinách, tak pane správče, ještě to s váma zkusíme. Jo? No ale takový tlak nikdy nebyl. Ani jeden z vás se mi nezaznamenal, že by jako někdo volal, abyste jako skončili, jo. Jako jednotlivci, že při nějaký občan, já si fakt nepamatuju, že by, možná u mě to tak bylo, že jsem nějaký lidi naštval a že navrhovali jako pomalu, ať odejdu a že jsem jako velký problém, ale u vás dvou vlastně jsem nezaznamenal, že by vám šel někdo vyloženě po krku. Jako. Ale to je jedno, u každého svého rozhodnutí stejně vnímáš tu odpovědnost, že ti ty lidi důvěřují. Oni vlastně... Jo, nechceš ztratit, že oni důvěřují v ty, a jak to poznáš, že ti důvěřují? No, protože prostě nás volili ve volbách. Jo, jasně, že ti že máš i nějaký ohlasy k těm akcím, prostě ti řeknou, jestli se jim to líbí, nelíbí, jestli se to povedlo, nepovedlo. No to je fakt, a pak je spousta stejně věcí, které si musíš rozhodnout opravdu tak, jak to ty cítíš a říkáš si, takhle si myslím, že je to správně a proto to takhle udělám. Já třeba cítím, že vlastně relikt mého období ten bazén, že já prostě tam chodím opravdu často a cítím furt, jak je to dobrý. Prostě, že předtím ty hlasy byly jako pade na pade a dneska, kdyby se hlasovalo, tak je to 90% jakoby bere bazén za top akci, že? A vy to vlastně možná cítíte, nebo u čeho to jakoby vnímáte nejvíc? Co se jakoby vám povedlo v té funkci? Kde jakoby máte tu odezvu, nebo i vnitřně s tím jakoby strašně souzníte? Ty jsi strašně makal na to obchvatu teďka, ne? Jo, tak ten obchvat samozřejmě byla složitá stavba, i když úplně to nebyla naše stavba. No jasně, já jsem to měl o trošku jednodušší, ale stejně my jsme pak museli řešit ty vlivy, které byly směrem k těm občanům a k těm našim komunikacím. A to samozřejmě, ale cítíš to jakoby dobrý výkon? Jakože z toho obchvatu si to doma jako si sedneš, dáš si pivo a říkáš si obchvat, to se povedlo. Já jsem spokojený a 95% občanů, který mě to říkají, tak jsou spokojení s tím obchvatem, jo? Což považuji prostě za jakoby úspěch jako velký. Jako. A to samý úspěch byl třeba ten autobusák, který vždycky, když prostě jedu kolem, nebo ten autobusák se měl líbí. Prostě, Já teda musím říct, že pokaždé, když jdu kolem autobusáku, tak mám stejný pocit. a někdy tam vlastně jedu i na schvál, jo. Jakože, že jsem tak jako jedu, podívám kolem, jestli tam jako v pořádku, jo. A vlastně, když pak třeba jdeš, jo, protože si řekneš, jak to vypadá jako v noci, jestli tam jako neto.
Ale jako pro mě zase, já se úplně na to nevracím, já vlastně jsem jako nastavený, jak ty říkal Pavel, že on jako víc ty věci realizuje a já spíš jsem jako na to jako budoucí vizi, takže tak jako trošku hlavě furt je dopředu. Jo? A vlastně to, co vlastně už jsme jako dokázali, jo, tak jako člověk bere, že jsme překročili kus té cesty a jsou před náma nový výzvy. Jo, a mně se spíš mám radost opravdu z toho, jak v tom zastupitelstvu jako celkově jako v té pace to funguje, že vlastně se dokážeme opravdu rozhodovat jako věcně, že se jako není to ideologický, ale že prostě posuzujeme, co je správně a prostě pak tak postupujeme. A já teda asi dnešní diskuzi uzavřu tím, že opravdu je specifický to, že Paka jako celek opravdu pracuje jako tým. Že i ty občani, jsou mezi náma rozpory, ale prostě dokážeme nakonec se prostě dát jakoby dohromady a táhnout za jeden provod. Vlastně já když přijíždím jako z té Prahy vždycky nebo z nějakého prostě zahraničí, tak vlastně si na tohleto vlastně, teď mi to dochází, že si na to vždycky vzpomenu. Jak je to skvělý vracet se do Nový Paky. Doufám, že takhle vnímá i velký podíl občanů Nové Paky a ty, co to tak vnímají, tak pojďme na tom dělat dál.